Mediální dům Ekonomia uspořádal v Karlíně veřejnou debatu na téma, jak zkrátit a zefektivnit povolovací proces u staveb v rámci stávající legislativy. Mezi diskutujícími tak byl například i náměstek primátora pro územní rozvoj Petr Hlaváček. V konečném důsledku je potřeba úprava stavebního zákona nebo nový stavební zákon, správní řád, to je vlastně velmi komplexní. Jo. Ale určitě jde spoustu věcí udělat nějakou jako energii, prací, zkusit ty věci dohodnout. V těch procesech je spoustu třeba nedorozumění s veřejností, s městskými částmi, dá se tomu pomoct. O tom, že je možné povolovací procesy v Praze zkrátit i za stávající legislativy, mluvila v rámci panelové diskuze také radní pro územní rozvoj 7. městské části Lenka Burgerová. Praha nutně potřebuje dohodu na tom, jakým způsobem se bude stavět a jak se především výstavba zrychlí a jak se zrychlí v rámci současné platné legislativy, protože se nedomnívám, že můžeme čekat, až se legislativa změní. Já jsem rád, že se ta debata pořádá, protože je důležité. Praha má několik témat, které může řešit i bez změny zákona, které může řešit vlastně u sebe doma a těm procesům nějakým způsobem pomoci. Takže myslím, že je velmi zdravé, že přestože opakovaně se probírají a že to možná pomáhá si ta témata vydiskutovat a najít nějaké řešení. Proces povolování staveb není v Česku jednoduchou záležitostí a nejinak je tomu i v Praze. Investoři v hlavním městě nyní čekají například na povolení k výstavbě bytového domu v průměru 8 let. Natálie Forsterová, Televize Praha.